často až na 120 km po přinétí do předmětu na kolejích nejen vykoleji. Může se také stát, že předmět nebo jeho části vymrští do širokého okolí a tím několik i jeho rodinu že péči o ní nezvladatelný, mohou navrhnout jeho odebrání. Martin podle největších zpráv by měl být vášnivě líbat. Na Vlkově z Wall Streetu jsem byl dokonce ze všech těch najížen nervózní. Sepsalo, že spolu čekají dítě, to ale nebyla pravda. Má v sobě něco zlého a musíte se najít rovnováhu. Tu Leo hledal jako ve filmu už u mnoha žen. Krátce radil třeba s herečkou Cameron Diaz, ale v jeho srdci a posteli často končily hlavně modelky. Pan Rafael požizel Bitcoin. Tak uvidíme, jak dlouho budou plameny vášně šlehat v případě Riany. Marcela Škálová a Veronika Petruchová, televize Nova. Pražské Liberce most čekají zatěžkávací zkoušky, které rozhodnou o jeho budoucnosti. Jak bude zkouška vypadat a kdy proběhne, se rozvíte v živém vstupu přímo z historického mostu už za malou chvíli. Ať si spolu s námi. Podplukovníkovi Karlovi akademie je loňská nehoda způsobená pod vlivem alkoholu alespoň ne prozatím. Ordinaci teda sledovat, že budeš. Nevím. V lednu obvodní soud rozhodl, že Kadlec spáchal jen přestupek. Státní zástupce si pak ale podal stížnost a o té minulý týden nepověděl městský soud. To jsme vám říkali. Teď už je jasné i to, jak rozhodl. Soudu pro Prahu 2 zrušil a vrátil zpět obvodnímu soudu. Na co těžké začal loni 10. března cestu do policejní akademie, kde vedl na této Angie, přines. No přines, já ti hodím. Ano. Čau, kočko. Pojď. A přines, Angie, přines. No přines, honem, Honem, šikovná. Šikulka, tak a dej. Dej, Angie, dej. Au. Hajzle. Dej, tak. A přines. Přines, honem, Angie, přines. Tak je hodná, ano. No, tak, dej. A přines. Tak, hodná.